Dobrý den, jmenuji se Dáša Nejmanová, jsem účastníkem kurzu Daňový specialista. Tento kurz velmi oceňuji, poskytl mě spoustu nových informací, ačkoliv v této profesi pracuji 23 let, tak neustále je potřeba se učit nové věci. Pro mě to znamená i to, že vlastně si můžeme dovolit v podstatě říci na trhu vyšší cenu, než třeba poskytují účetní firmy, které třeba neposkytují tak kvalitní práci nebo nemají takové znalosti. Takže pro mě je to vlastně výborná možnost vlastně jak zase se naučit další nové věci, jak na sobě pracovat, protože toto vše vlastně nám dává jakoby naši hodnotu, to znamená, že prostě jednak to je pro nás i pro klienty vlastně přínosem. Zároveň to je přínosem i pro ostatní, kteří vlastně, teda podle mého názoru je to přínosem i pro ty, kteří se nemohou účastnit, protože tuto možnost mají, ačkoliv nejsou osobně přítomni a jako opravdu tady je spoustu informací, které jsou velmi kvalitní, velmi aktuální. A určitě si myslím, že stojí za to vlastně si vše prohlédnout, i když nebyli účastníci.